A frčíme. Jo, obloučky pěkný, ruce na stehnách. Zatáčky, tam krásně. Tak zastav, když budeš chtít. Na chvilku spadnu asi já, viď? Výborně. No dobrý, tak pokračujeme, jo? Teď rovně sjeď, teď rovně, jo? A zabrzdí potom dole. Super. No jo, šikovnej tatínek. Zabrzdíme, zabrzdíme. Pořádně do kopce. Tak. Se skoro spadl já, viď? No, tak jdem dál. Jo, tu špičku si dej, tak a jedeme z kopce, jo? A víc brzdíme, když zatáčíme, jo? Skvělý. Tak, víc kopce to dáme, ať se to trochu rozjede. Tak, z kopce víc, ať se to trochu rozjede. Za mnou. Tak. Dobrý. Víc kopce. Tak teď klanovce už jeď, jo? Šikovný dítě máme. Aj.